Milí přátelé atmosféry, chceme vás pozdravit opět z našeho havířovského studia, které jsme vybudovali právě pro tady tu zvláštní dobu, kdy jsme v podstatě zavření doma. A já vím, že nám ohromně chybí vidět se navzájem, potkat se, obejmout se, vzájemně se potěšit, ale já taky věřím, že jsou cesty, jak si to období zpříjemnit. A tak vás si pozvat a přivítat na prvním našem koncertu dneska s velmi mým milým a dobrým kamarádem Pavoukem, Pavlem Kantorem a jeho kamarády. A teď už jim předávám slovo a věřím, že pro nás, pro všechny, to bude k milé, příjemné odpoledne v téhle nelehké době. Zdravím všechny posluchače a mám velkou radost z toho, že můžu využít tenhle úžasný moment a tuhle příležitost a společně se s vámi sdílet se svými písničkama, něco vám o tom říct, o těch písničkách. Mám připravené pro děti takové okénko pro ně speciálně. No a pokud budete dobře poslouchat, tak mám pro vás překvapení, budete si moct se mnou i zaspívat. Takže se na to hrozně těším. A právě proto, že dneska začínám písničkou, tak bych chtěl něco o ní říct. Je to písně, kterou jsem vybral pro naše lékaře, zdravotní sestry, pečovatelky, pečovatele, policisty, hasiče a všechny, kteří jsou na různých stagech. A chtěl bych jim poděkovat touhle písničkou, protože oni bojují v první linii a to je písnička určená pro ně. Takže písnička, která se jmenuje aspoň jedenkrát za den. Gesto pochopení, dotek přízně, tam, kde přízeň není, byť jen slůvko, které rozehřeje, minci lásky, ať se dobře děje. Jdi a daruj lidem aspoň jedenkrát za den, jdi a obdaruj jdi a daj lidem aspoň jedenkrát za den. Jdi, ať můžeš růst a zrát. Oh, oh, co pošleš po vodě dál. Oh, oh, jednou se vrátí. Oh, oh, má to potenciál, zákon sedby a žně, zákon sedby a žně stále platí. Louče světla rovnou po setmění, džauly tepla, lék na prochlazení, vodu v láhvi, tam, kde prosí ústa, když je studánka beznadějně pustá. Jdi a daruj lidem aspoň jedenkrát za den. Jdi a obdaruj je rád. Jdi daruj lidem aspoň jedenkrát za den. Jdi, ať můžeš růst a zrát. Oh, oh, co pošleš po vodě dál. Oh, oh, jednou se vrátí. Oh, oh, má to potenciál. Zákon se ty až je. Zákon sebe až jen stále platí.
pošleš po vodě dál. Ho, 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 jednou se vrátí. Ho, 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 má to potenciál. Zákon sedby a žně, zákon sedby a žně stále platí. Co pošleš po vodě dál. Tak to byla písnička aspoň jedenkrát za den a vznikla asi tak, že jsem to vlastně slýchal když od své babičky a potom jsem to dokonce někde četl jako prohlášení nějakého moudrého muže, který říkal, že den, kdy neuděláte jeden dobrý skutek, se nepočítá. Takže pokud jste dneska udělali aspoň jeden dobrý skutek, tak ten den si můžete započítat, že je jakoby plusový. Pokud ne, tak se nepočítá, ale ne. Půjdeme dále. Já bych chtěl tuhle druhou písničku věnovat další skupině lidí, kteří nejsou úplně v první linii, ale jsou ve druhé linii. No, tak těžko říct, jaká linie, ale jsou také velice důležití a potřební. Jsou to maminky, tatínkové, dědečky, babičky, různí vychovatelé, kteří se učí s dětma, které musí zůstat doma a pomáhají jim zvládat to online vyučování. Takže jim bych chtěl věnovat písničku a je to písnička, kterou jsem si napsal pro svoji maminku, na kterou nemůžu pořád zapomenout, i když už mezi náma není. Je to písnička, kterou bych teda chtěl věnovat všem těmhle lidem, kteří válčí i tímto skrytým způsobem. Písnička se jmenuje Mamince. Jako louka rozkvetlá je náruč mojí maminky, ranním sluncem zalitá, kde zvonek zpívá cinky linky a něžně voní bílé, bílé konvalinky a něžně voní bílé, bílé. Jako pole úrodná jsou tváře mojí maminky, rádlem času zoraná, křížem a krážem bez výjimky, když ohlíží se, že už je požních a mává, mává na vzpomínky, když ohlíží se, že už je požních a mává, mává na vzpomínky. Než kolou studny zláme se a tak usedne na říse a strážcové domu se začnou bát a lidé budou vzpomínat. Její lásky volání bez parfému a bez podmínky je slané solí a trochu bolí, k nám se kolí jak dva kamínky. Je slané solí a trochu bolí, k nám se kolí jak dva kamínky. Thank you.
Když jsme se dotkli toho slovíčka maminka, tak asi každý z vás taky vzpomíná na svou maminku. A moje maminka dělala to, co, k čemu jsou dneska vybízení rodiče. Je taková kampaň, možná jste to zaznamenali. A říká se, čtěte každý den dětem aspoň 20 minut. A moje maminka to perfektně dělala už od mých mladých let. A já se musím přiznat, že jsem byl z toho úplně jako vždycky na větvi. Strašně jsem se na to těšil, na ty chvíle, kdy mě moje maminka doma čte něco. Jo? A protože ona byla věřící, tak samozřejmě mě četla z Bible, že jo? No a to bylo takové zajímavé, že vždycky jsem se těšil a třeba jsem některý příběh chtěl i několikrát číst dokola pořád, jo? Třeba David a Goliáš, jak on tam prostě s tím prakem zatočil, jak tam hodil na toho obra, on spadnul na zem a David byl vítěz a byl king, jo? Takže to se mi strašně líbilo. A také si mi líbily různé příběhy z Nového zákona, z té druhé polovičky Bible. A tam se mi zase líbilo, jak tam vystupovala osoba, která se jmenuje Ježíš, nebo je to vlastně taková klíčová osoba křesťanství. A on přišel a uzdravoval lidi, kteří byli nemocní. Všiml si takových odstřečených, odkopnutých lidí. Byli to různí vandráci, různí tuláci, prostitutky, byli to celníci, byli to různí jiní, takoví prostě bezdomovci. Jo? No a představte si, že mě to fascinovalo potom později, když jsem se dověděl, že vlastně to byla doba, kdy byl obdivovaný kult síly, zdraví, mladí. Tehdy se obdivovali mladí lidé a zdraví a silní. A ti, takový ti zastrčení, ti byli odsouváni do pozadí. A on se choval jako naprosto noblesně. On si je vybral a choval se k ním. Přesto všechno, že doba byla úplně jinak, tak on je stavil na piedestal. On se k ním skláněl, on jim pomáhal, on se jich dotýkal. A to je úžasné. A potom později mě to oslovilo, to čtení té mé maminky, a já jsem složil písničku, kterou bych vám chtěl dnes zaspívat. A ta písnička se jmenuje, má takový zvláštní název, jmenuje se A Gentleman. Takže poprosím o písničku Gentleman. Byl to venkován a znal špínu nazareckých cest. Cítil opovržení lidí městeček a měst. Dlaní upracovanou hladil otesaný kmen. Přesto byl to něžný muž a jemný gentleman. Oh, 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 oh. Byl prý jenom u božáků král. Pohřeb gestem zastavil, vdově zpátky si nadal. Děvce v koutě zahnané nechal vzejít nový den. Přitom choval se jak muž a jemný gentleman. Oh, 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 oh. Přitom choval se jak muž a jemný gentleman. Pak mu za kamenou zdí za to postavili kříž. Zásky do samého dna vypil utrpení číž.
mezi nebem a zemí, nad hlavou jméno všech jmén. Za nás umíral jak muž a jemný gentleman. Tak, to byla písnička Gentleman. Možná jste si někteří zaspívali i s náma, byla taková lehká na zapamatování, rytmická. No a teď už přichází chvíle, děti, vy, kteří jste poslouchali na půl, nebo které jste poslouchali na půl, teďka přepněte na ostrý poslech. Teďka vám nabízím zoologické okénko. Jsou to písničky, tři písničky určené přesně pro vás. Ta první, ona má taky něco společného s dnešní dobou, s tou covidovou dobou. Já jsem ji totiž dovolil používat humanitární nadaci Adria jako takovou povzbuzovací znělku pro své dobrovolníky. A já bych chtěl znovu zaspívat tu písničku pro ty dobrovolníky, pro ty, kteří chodí dobrovolně a dělají něco ve prospěch a nemuseli by. Jo? A to je písnička i pro vás, děti, o zvířátkách, které mají úžasný potenciál a sílu. To jsou zvířátka, která nejsou moc vidět, ale jejich síla spočívá v tom, že jich je hrozně moc. A vy nemáte šanci. Představte si, že před těma zvířátkama utíkají tygří, sloní a taková ta ohromná zvířata. A víte, co to jsou za zvířátka? No je to jednoduché. Jsou to mravenci. Takže to bude písnička o mravencích. Oni úžasně spolu spolupracují. Takže to bude písnička o mravenečcích, kteří si vzájemně pomáhají, fungují a my se můžeme od nich něco naučit. Písnička My jsme malí mravenečci. Spolu zvládnem velké věci. My tu žijeme v trávě, svému pánu k slávě. Tím se chlubíme právě, jako malí mravenečci. My tu žijeme v trávě, svému pánu k slávě. Tím se chlubíme právě, jako malí mravenečci. Naše velké mraveniště není klec a není hřiště, je jak chaloupka z došku, kdo v ní zvrtne si nožku, vždy mu pomůžou trošku všichni malí mravenečci. Je jak chaloupka z došku, kdo v ní zvrtne si nožku, vždy mu pomůžou trošku všichni malí mravenečci. Všichni malí mravenečci. Všichni malí mravenečci. Je jak chaloupka z došku, kdo v ní zvrtne si nožku, vždy mu pomůžou trošku všichni malí mravenečci.
vzpomeňte si někdy příště na to naše mraveniště. Ty i já ve své trávě žijíme pánu k slávě, tím se pochlubme právě jako malí mravenečci. Ty i já ve své trávě žijíme pánu k slávě, tím se pochlubme právě jako malí mravenečci. Jako malí mravenečci, jako malí mravenečci, ty i já ve své trávě žijíme pánu k slávě, tím se pochlubme právě jako malí mravenečci. Jako malí mravenečci. Takže to byla písnička o mravenečcích. Já se omlouvám, protože mi vypadlo sluchátko. Takže i to se může stát. Jo. Asi ty uši nemám úplně jak vhodně tvarované, aby mi to tam drželo. Ale to nevadí vůbec. Náš koncert to neovlivní samozřejmě. Další písničku, kterou mám pro vás připravenou, je to taková písnička trošku recesní. Víte, co to je děti recese? To je někdy takový až trošku břitký humor, kdy nějakou věc, z nějaké věci si uděláte takovou jako legraci a někdy se to může i nikoho dotknout. Takže já bych si dovolil poznamenat, že pokud někdo z vás má stejné jméno, jak tohle zvířátko, o kterém budu zpívat, tak to ta písnička není o vás, není. Ona je o konkrétním zvířátku a ta podobnost je čistě náhodná. Takže vůbec nic se neděje, jo? Je to písnička o takové lidské nenasytnosti a o tom, že bychom měli být takový možná brát ohled na druhé lidi, být štědří a nebyt takový ti s těma hráběma, kteří si všechno hrabou k sobě, jo? Takové to hamty, jo? Takže to je písnička i pro dospělé děti, že? Takže písnička, která se jmenuje, ale to poznáte. Máme naladěné. V našem parku pláče stará osika, potichonku pofňukuje, naříká, že housenka chlupatá ji ožírá a okusuje poupata. Housenka Elenka jí a leze po kmeni a po větví, houpá se na lístku, co na tom, že osika má bolístku, přibývá na váze, až má z toho pohybové nesnáze. Z housenky Elenky, co nevidět bude motýlek. Je to možné? Tom přilétl na sochsiku černý kos, se zopl housenku, no a prý má dost, že byla otyla, kosákovic žaludek zasytila. Housenka Elenka už neleze po kmeni a po větvích, houpá se na lístku, co na tom, že osika má bolístku, díky té nadváze končí všechny pohybové nesnáze. Z housenky Elenky už nikdy nebude motýlek. Je to možné? No a to je konec naší housenky. Nenasytné vykrmené Elenky, kdyby se mírnila, víc života by si byla žila. Housenka
Elenka už neleze po kmeni a po větví nekouše do lístku. Stařenka osytka nemá bolístku. Díky té nadváze končí všechny pohybové mi snáze. Z housenky Elenky už nikdy nebude motýlek. Už nikdy nebude motýlek. Už nikdy nebude motýlek. Už nikdy. Už nikdy. Tak to byla písnička pro děti, druhá. A teďka dáme písničku třetí. Tak, ještě sluchátečko do ucha, abychom se slyšeli. Tak. A je to písnička děti o jednom zvířátku, které je takové zvláštní, protože se ho lidé hrozně bojí a protože před ním utíkají, mají z něho strach. A není se co divit. Je to fakt takové jako no, příšerné zvířátko. A já jsem jednou byl na takové výstavě ve zoologické zahradě a díval jsem se, tam bylo takové terárium. Víte, terárium to je místo, kde jsou plazí nebo hadí nebo různý takový, jo. No představte si, že on tam ležel, tak seděl, jo, měl tam strašně málo prostoru a musel být úplně napříč, aby se tam vůbec vlezl, jo. A vůbec si nikoho nevšiml, ležel tam tak znuděně a já jsem si říkal, jak by mě bylo, kdyby mě někdo takhle zavřel a chodil se na mě dívat a ještě za to vybíral peníze, jo. Takže potom vznikla písnička a já vám ji zaspívám. Ta písnička se jmenuje Krokodýl Teofil. Na štítku vzor má napsáno, tady žije krokodýl jménem Teofil. Pochází někde z pomezí veliké řeky Zambezi. Krokodýl, krokodýl jménem Teofil. Denně si ho okoukává spousta lidí, kdo pak v jeho krokodýlích očích vidí, že ho sklo a beton čím dál více studí, že sní. O svobodě sní. O svobodě sní. Od předků svých se dověděl, že prý v ráji žili dřív na řece Hideke. Tam bylo fajn a báječně, tam je nikdo nevěznil, nechytal, nelovil ani nestřílel. S Adamem si skotačili, jak se patří, chovali se k sobě líp než rodní bratři, až do chvíle, když se do té harmonie vhodil hřích. Poroba a hřích. Poroba a hřích. Dnes celá země klopítá,
cítí, že se blíží už chvíle s velkým chá. Cítí to zebry v ohradách, medvědi v klecích na loukách. I krokodýl, krokodýl jménem Teofil. Těší, že se vrátí králu král a kníže, nikoho pak nezotročí hřích a mříže. Pak si děti z medvědy a krokodýly budou hrát. Pak si budou hrát. Pak si budou hrát. Pak si budou hrát. Pak si budou hrát. Na štítku vzor má napsáno, tady žije krokodýl jménem Teofil. Tak, to byla písnička o krokodýlovi Teofilovi. A mám připravenou další píseň. Je to písnička, která má něco společného s mým životem. Je to taková píseň, která se mě hluboce dotýká, protože kdybych tady měl zpívat před 12 lety, tak bych žádného z lidí tady neviděl, protože jsem velice špatně viděl. Měl jsem asi 12,5 dioptrií. No a když se k tomu přidali ještě další komplikace očních vad, to byla asi taková kompilace tří chorob, tak očařka mi říkala, víte, pane, vy byste měli na operaci. Jako máte šanci jako si to zlepšit. No a já jsem samozřejmě měl strach, protože když jde o vaše oči, tak to není jako legrace, že jo? No a tak jsem si našel schopného člověka, který operoval oba dva prezidenty poslední. Musel jsem na to čekat skoro půl roku. A když jsem tam přijel, tak mu říkal, jo, já vás operuju, ale já vám to nemůžu zaručit, že to bude 100%. A když jsem podepisoval ten revers, jakoby to, ten souhlas s tou operací, tak si mi klepali ruce a já jsem si říkal, že já nemusím vidět. A tak jsem měl z toho fakt takové, bylo mi těžko, a tak jsem to v duchu nějak řešil s tím vrchem. No a když jsem potom po té operaci, která trvala asi 15 minut, protože ten pan profesor operuje obě dvě oči najednou. Jak jsem slezl z toho operačního stolu, tak vám musím říct, že to je nová dimenze života. Já jsem za to úžasně vděčný. To je věc, která mě nejvíc ovlivnila, nejvíc se mě to dotklo, protože najednou vidíte svět, jak jsem ho nikdy předtím neviděl. Takže já za to strašně moc děkuju tam navrch. A chtěl jsem potom za to jsem poděkoval písni, kterou jsem složil, kterou bych chtěl zaspívat. Je to písnička, která se jmenuje Co já ti dám. A myslím si, že každý z nás může uvažovat nad tím, co může dát za něco, co dostal nezaslouženě. Co já ti dám za to, co přijímám, co nevidím a někdy nevnímám, co já ti dám, co já ti dám. Vždyť všechno, všechno, všechno je tvé. Co já ti dám, dům, auto z garáží,
kartu, co víš. Letět mi překáží, co já ti dám, co já ti dám. Vždyť všechno, všechno, stejně všechno je tvé. Když to potom spočítám, objevím pod čarou, že před sebou znovu mám rovnici prastarou. Jsem obdarovaný, mající pronájem, a všechno, všechno, stejně všechno je tvé. Co já ti dám, jsem celý obláta oblečení, jen samá záplata, co já ti dám, co já ti dám. Vždyť všechno, všechno, všechno je tvé, co já ti dám. Své srdce kamenné, ohárky v něm, na místo plamene, co já ti dám, co já ti dám. Vždyť všechno, všechno, stejně všechno je tvé. Když to potom spočítám, objevím pod čarou, že před sebou znovu mám rovnici prastarou. Jsem obdarovaný, mající pronájem, a všechno, všechno, stejně všechno je tvé. Co já ti dám, už nevím kudy kam, tady nemáš, před tebou poklekám. Co já ti dám, co já ti dám, teď všechno, všechno, teď všechno, všechno, teď všechno je tvé. Pavle, já ti chci poděkovat moc za ten první blok. A ten náš živé vysílání má jednu obrovskou výhodu. Máš tam spoustu vzkazů, spoustu pozdravů i ze Slovenska. Lidi, kteří se dívají, vzpomínají, pozdravují tě. Ale mám jeden problém. Když jsem viděl tvůj playlist, pořád dokola se tam opakuje, že se těší všichni na Včelku z mého úlu. Jo? Takže ty jsi totiž takovej, pro mnohé lidi takový Karel Gott. Víš, ten měl taky Včelku Máju. Takže musíš ještě popřemýšlet, co s tím repertoárem, jo? Tady dneska, protože zatím to tam nemáš. Tohle je tlak online. Přesně. Ale já ho beru, jako uvidíme, uvidíme. Každopádně, Pavle, proč ti říkají vlastně pavouku? Tak je to velice jednoduché. Já jsem jako kluk jsem chodil na hory. Jsem takový jako zálesák, takový tramp, takový trošku neorganizovaný. A měl jsem tam velkou partu, no a zálesáci a takový ti trampy si dávají přezdívky. A protože jsem jim připomínal svýma dlouhýma rukama chapadla, tak mě jak prostě mě nazvali pavouk. A máš ve své zoologii i pavoučí píseň? Mám i pavoučí píseň, ale dneska nebude zpívaná. Dobře, jako dobře. Určitě ne. Víš, kolik jsi vlastně za celou tu dobu už napsal písniček nebo a složil CDček nebo vydal? No, tak vydal jsem 3 CDčka, jako
A teďka celkově těch písní, možná i s těmi texty, které jsem napsal, tak kolem stovky. Aha. Kolem stovky asi. Tak to je úžasný. Kdy jsi v sobě objevil vlastně dar skládat písničky, vytvářet tohleto? Přišlo to hned už někdy ve 4 letech nebo potom pozdějic? Určitě ne. Takovým tím motivátorem byla moje maminka, která úžasně zpívala, měla takový jakoby muzikantský talent, i když nikdy nikde nevystupovala. Ona dokázala sflek a zaspívat druhý, třetí, čtvrtý hlas k prvnímu hlasu. Prostě dokázala to, hrála tak trošku, protože prožívala své mládí, když byla válka, tak se nemohla nikde učit, tak se taky doma sama učila. Jo. No a dokonce ještě ve svých 80 letech zpívala absolutně čistě. Jo. Ona nezaspívala falešný tón. Takže to mě jako motivovalo. No a ona mi tak nějak přivedla k tomu zpívání. Pořád doma zpívala. Aha. No a nějak jsem si potom později, asi kolem tak v 15 letech, mě oslovili Beatles, jo, kteří v té době jako měli, byli na stage. Brouci. A Brouci, jo. Aha. Nepavouci, Brouci. Jo. No a jako strašně mě oslovila ta kytara, jo, ta kytara. To byl, do té doby byl takový trošku utopený nástroj, jo, takový trošku jako romský nástroj. Ale teďka jsem zjistil, že prožívá revival, tak jsem si říkal, já se musím naučit hrát na kytaru. Tak jsem si pořídil takovou tu lžičku za těch 125 korun z hudebních tehdy komunistických, jo. A zkoušel jsem jako různě jako hrát. Jsi ostrouhal prsty na tom pořádně? No, jako neuměl jsem vůbec, jsem to neuměl. Potom jsem zjistil, že mám špatnou kytaru, ale asi v 18 jsem začal chodit k jednomu učiteli na kytaru, který mi hodně pomohl, vlastně nechal ty základy mě jako naučil. No a potom později jsem chodil i na Lvivskou konzervatoř, tam jsme se trošku naučili zásady skladby, takže to mi taky trošku pomohlo. No a tak nějak to vyplynulo z toho života. Já, když se s někým sdílím, jako takhle na stage, tak se sdílím pomocí těch písní. Jako, jo, takže a tak písně... v kolika letech byla první vlastní píseň? No, první vlastní píseň byla v 15. Už v 15? No, ale ta byla tak šílená. Já si dodneska, už nespíváš, nespíváš. Já si do dneska pamatuju perfektně, ale neměl bych odvahu zaspívat. Aha. Jako neměl odvahu. Ale byla to protina, že jo? Hele, tak příště to zkusíme. Příště, když si pozvem, tak zkusíme tady tu z 15. A takovou tu první oficiální tu máš z kolika let? Tak asi z 20. 20. Mm-hmm. No hele, ty máš hodně písniček o zvířátkách, jo? Tak kde, jak se inspiruješ, jak se rozhoduješ, který zvířátka? Já si tak představuju, že Pavel Kantor jde do zoologické zahrady, má tam to a teď si dělá křížky a říká, tebe už mám, ty se mi nelíbíš, tebe až příště, nebo jak to děláš? No, jako tak to nedělám. Mm-hmm. Já to nechávám na takovou intuici. Aha. Třeba se mi dostala do ruky knížka o pavoucích, jo, a tam jsem se dočetl, jak to jsou úžasná zvířata, přitom je nesnášíme. Aha. Ta arachnofobie, nebo jak se jmenuje, ten děs z pavouku, funguje mezi lidma. A já jsem zjistil, že to jsou úžasná zvířata. A představ si, Hozo, že já mám doma sklípkana, asi 15 cm velkého, jako krásného, fakt super. Jsem se ho vypiplal jako z malinkého, jo. To je nebezpečné pro návštěvy, ne? Ne, on je zavřený. Nespí s tebou. Ne, nespí se mnou, ne. On je úžasný v tom, když ho pozoruje, tak on chodí, jak ta motorika, jo, jak se svíká z kůže, jako, jo. Tak to je, si říkáte, to nemohlo vzniknout. Já jsem ani nevěděl, že se sklípkan slíká taky z kůže, pavouci, no, taky, jo? Z toho chytinového krunýře se svítají. No. A je to zajímavé, na tom je to, že asi čtvrtina nebo až třetina pavouku umře přitom. Nedají to prostě. No. No tak některé ženy taky, že jo? Pořád to strojení taky to nedají. Ano, ale prosím tě, ty si říkáš, že jsi byl zálesák. Ještě v dnešní době se to nosí? Dělá se ještě zálesáctví? Nebo no, už to, to je vymřelo? Už se tomu říká outdoor. Outdoor. Aha. Outdoor. No, takže outdoor znamená zálesáctví bývalé, jo? No, takové, to je taková modifikace. A dříve to bylo zážitek sehnat ešus, že? Nebo samozřejmě, lihový vařič. Teď to máš, nebo tak, že? No, teď to všude je všechno, no, že? Všechno je a takový ti skalní zůstali, ale mezi mladéma to nevidím. Nevidím. Myslím, že taková ta generace, ti 40-tníci ještě jako jo, ale už níže ne. Jo. A ti starší revma z toho nemají nebo něco takového? Oni už se tam třeba nechají vyvést autem na vrch nebo tak a potom sní jako... Oblečou se do těch oblečků, tak, vyfotí se a jedou domů. Tak, jo. No. Prosím tě, jak ty prožíváš tu dnešní takovou zvláštní covidovou dobu? No, jako je to poprvé v životě, co jsem zažil něco takového. Kdysi, sice jak jsem byl kluk, byla uplavice, pandemie, potom byly spalničky, ale to bylo minimální v tom rozsahu s dnešním jakoby covidem. Jo? Tak je to těžké, je to těžké. Já znovu jsem poděkoval všem těm, jak jsem jim děkoval v tom koncertu, obdivuju je.
a snažím se prospívat tím, že na nějaké síti nebo vysílání pošlu zdarma svůj videoklip, písniček, takže nějakým způsobem se snažím lidi povzbuzovat aspoň tou muzikou. A to za to ti chci vlastně i já poděkovat, za to, že jsi přijal tu nabídku k nám a sloužíš tímto způsobem, předáváš kousek pozitivní energie. Je to doba, kdy autor může mít inspiraci pro skládání, anebo je to spíš? Určitě může být. Začínáte ten svět vidět tak barevněji, jako nevidíte ho tak jako jednostranně, vidíte ho i z druhé strany očima bolesti a je to takové zajímavé. Někde jsem četl, že když člověk neprožije bolest, tak nemůže ocenit radost a nádheru. Ale písničku o covidu si ještě nesložil? Ne, nesložil jsem ještě. Momentálně ani není plánovaná, možná k tomu někdy dojde, nevím. Když zkusíme poslat knížku, že by tě to mohla inspirovat, to už existuje knížka Česká pandemie. Jo. Ty jsi zmiňoval už ve svém koncertu, že jsi věřící. Co pro tebe vlastně Bůh znamená pro tebe v dnešní době, obecně v tvém životě? Tak v současné době, když jsem už jakoby senior, tak je to pro mě něco, ty jsi co... senior. Už jsem senior, no. Je to pro mě něco... Já úplně teď vylekal, protože my se známe tak dlouho, že jsem už dostal strach i já teď. Ty jsi také senior už. Ne, to neříkej, já se cítím velmi mladě. A já se taky cítím mladě. Ale léta si člověk neodpáře, že? To je jedna věc. Ale nedostaneš ještě 5 000, co dostanou uchodci, že ne? Nebudeme to komentovat. Dobře. No a tak bych chtěl říct, že ten Pán Bůh je pro mě něco, co mi strašně pomáhá v životě. Jako, jo? Kdybych ho neměl, tak si myslím, že bych už možná byl někde úplně jinde. Že bych možná ani nežil. Jo, takže děkuji Pánu Bohu, že mi dal tu milost, že jsem ho mohl poznat, že jsem ji dal poznat. Možná skrze příklad mojí maminky, protože ona mě k tomu jako přivedla. Takže nedá se to nikomu vnutit, ale musí člověk na to sám přijít. Takže to je úžasné, já jsem za to moc vděčný. A možná nás teď sledují i lidé, kteří o tom Pánu Bohu jenom uvažují, jestli nějak do toho svého života s ním počítat nebo ne. Co bys jim poradil takovým lidem? Odkud to chytit, vzít? No, to není tak jednoduché, ale když si člověk třeba dovolí, aby neměl vedle sebe pořád nějakou hlučící kulisu, třeba televize hrající jako 24 hodin denně, nebo počítač zapnutý, nebo když si třeba zajde ven do přírody a si třeba sedne na chvíli v lavičce na parku, tak nějak tak vidíte to kolem sebe a snažíte se nějak soustředit, třeba i tím způsobem se to dá. Nebo třeba zažijete něco, co vás zastaví a vy si uvědomíte, že ten tvůj život jako nemůže skončit tím, že umřete, že musí být něco potom. Takže možná to jsou momenty, kdy k vám začal mluvit, nebo ke mně začal mluvit, i ke mně, protože já jsem to taky nedostal, jakoby do baťušku od rodičů. Jo? Takže to je něco, tak ten hlas vám začne k vám mluvit a vy začnete vnímat, když člověk poslouchá, tak je to taková cesta životem. Takže za to jsem moc vděčný a může to prožít každý, kdo se tomu otevře. Pavle, já bych ještě na závěr tě chtěl poprosit, tady tohle je kniha, kterou oba dva máme rádi. Máš tam něco oblíbeného, nějaké místo, které tě pořád stále inspiruje? No, tak je tam jeden verš, který si myslím, že je verš všech veršů, a i když je už jako ohraný strašně a je takový jakoby velice používaný a už se zdá, že nemá žádný význam, tak mě nesmírně inspiruje a čím dělám na něm uvažuji, tak mě fascinuje ten verš. A já si dovolím přečíst, to vlastně dva verše. Jo? Každý, kdo ve mne uvěří, ujde smrti a narodí se pro věčnost. Vždyť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby každý, kdo v něho uvěří, unikl záhubě a získal věčný život. To je verš, který mě úžasně naplňuje. Já si dovolím takovou malinkou aktualizaci, ta věta, vždyť tak Bůh miloval svět, v původním překladu, doslovném překladu zní, tak Bůh miluje svět. Čili to není, co to bylo, a teď nějak chytáme někdy za ocas nějak tu lásku, ale ona je pořád. Takže to mě fascinuje. Pavle, já ti chci poděkovat, protože ta láska je v tvých písničkách a už nebudeme dál zdržovat a předáváme slovo dalším. Děkuji moc. Nebo možnost poslouchat další tvé písně. Děkuji moc. Přiznám se vám, že mám rád písničky dějové, které mají určitý děj. A já jsem složil takovou písničku, která
která je dějová, je taková trošku science fiction, ta písnička. A je o tom, že jsem jednou šel po cestě domů a potkal jsem na chodníku srdce. A já jsem byl z toho šokovaný, tak jsem se zeptal, prosím tě, srdce, co tady děláš? Jako kde se touláš? Jako ty přece máš být někde v lidském těle, co tady děláš na tom chodníku? No a jak se ta rozmluva vyvinula, to se dovíte z písně. Jednou na cestě domů jsem potkal v aleji stromu něčí srdce. Volám halo, jak už to bývá, ptám se, čí jsi, co ukrýváš ve svých hlubinách. Srdce se zastavilo a řeklo, ještě žilo, ty mě nepoznáváš. To já hledám své tělo, mnou si projdi, odpovědělo, ať víš, kam náleží. Napříč srdcem jdu podél čáry, jako bych prošel poušť Kalahari, žíznivě volá. Volá se s tvojí, volá po splynutí dvou v podobojí. Napříč srdcem jdu podél čáry, jako bych prošel poušť Kalahary. Umírá žízní bez tvého deště, o vláhu prosím. Naposled ještě. Jejich stěny jsou samé jizvy, šeptem křičí tiché výzvy, prosby o smilování. Napříč mým srdcem jdu podél čáry, jako bych prošel poušť Kalahary, žíznivě volá, volá se tvojí, po splynutí dvou v podobu. Napříč mým srdcem jdu podél čáry, jako bych prošel poušť Kalahary. Umírá žízní bez tvého deště, o vláhu prosím. Naposled ještě. Projdi mým srdcem, já vím, že jsi tu, proč jsem tě hledal až na orbitu. Žíznivě volám po lásce tvojí, po splynutí dvou v podobojí. Projdi mým srdcem, já vím, že jsi tu, proč jsem tě hledal až na orbitu. Umírám žízní bez tvého deště, o vláhu prosím, naposled ještě. Tak projdi.
Tak. A máme tady písničku, u které jsem vám slíbil, že byste si mohli s náma zaspívat. Je to jednoduchá písnička. Ona je postavena na tom, že já vám něco předspívám a vy to jenom zopaknete. Jo? Takže ta písnička se jmenuje I kdyby fíkovník nevypučel, je to text na starého judského proroka Abakuka, jo? A je to takové vyznání toho, že vlastně on se nacházel v době, kdy měl jejich říši rozdrtit babylonská říše a on věděl, jak to všechno špatně skončí a přesto měl důvěru, že ten, který je nad ním, ten, který to vede, že on je jeho spás a záchrana, on je jeho naděje, jeho pevný bod, jeho pevná půda pod nohama. Písnička, která se jmenuje I kdyby fíkovník nevypučel. Já vám vždycky předspívám tu verzi a zkusím si to první a potom to zkusíme i s dalšíma hudebníkama, kteří jsou ještě v prostoru, na cestě teprve. Jo? Takže začíná ta písnička takhle. I kdyby fíkovník nevypučel a réva měla jen list, teď vy. I kdyby fíkovník nevypučel a réva měla jen list, výborně. A teďka druhá část. Já budu s jásotem chválit pána, on je spása, naděje má. La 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 la, spása, naděje má. Teď vy. Já budu s jásotem chválit pána, on je spása, naděje má. La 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 la, spása, naděje má. Výborně. Tak, takže já vždycky předspívám jakoby pasáž, vy nebudete zpívat, až na vás takhle jako mrknu do kamery, tak začnete zpívat, jo, vždycky. Ale to pochopíte, to je fakt strašně jednoduché, jo. Tak, poprosíme ty hudebníky, co jsou na cestě, bude tam jeden exotický nástroj, který tak běžně neslyšíte a potom vás třeba zeptám, jestli jste si všimli, co to byl za nástroj, jo. Tak můžeme poprosit hudebníky na cestě, jo. I kdyby fíkovník nevypučel a réva měla jen list, teď vy. I kdyby fíkovník nevypučel a réva měla jen list, já budu s jásotem chválit pána, on je spása, naděje má. La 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 la, spása, naděje má. Já budu s jásotem chválit pána, on je spása, naděje má. La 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 la, spása, naděje má. I kdyby oliva nerodila a pole nedalo klas, i kdyby oliva nerodila a pole nedalo klas, já budu s jásotem chválit pána, on je spása, naděje má. La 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 la, spása, naděje má. Teď vy. Já budu s jásotem chválit pána, on je spása, naděje má. La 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 la, spása, naděje má. A kdyby i v ohradách nezbylo nic, pustí jen prázdnotou zel. A kdyby i v ohradách nezbylo nic, chlév pustí jen prázdnotou zel.
budu s jásotem chválit Pána, on mě spása naděje má. La, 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 spása naděje má. A budu s jásotem chválit Pána, on mě spása naděje má. La, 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 spása naděje. Tak já vám všem, jsem vás slyšel tam z jedného konce, z druhého, tady z boku také. Všichni jste zpívali, nějak to prošlo těma linkama ke mně, takže vám děkuju, byli jste úžasní. Písnička, i kdyby Fikový nevypučel, máme poslední dvě písničky, které bych chtěl nabídnout. Ta předposlední je taková píseň, trošku meditativní. Je to píseň o tom, že je skvělé, když máte někoho vedle sebe, kdo vám může pomoct, nabídnout pomoc, kdo vám může podat ruku, kdo stojí vedle vás a dokonce kdo vás je schopen nést na svých rukách, když sami nemůžete. Takže to je písnička, která vznikla v určité době, kdy mi bylo hodně těžko. A tohle písničko bych chtěl poděkovat za to, že jsem byl podržený, že jsem byl nesený také. Jo? Písnička, která se jmenuje Půjdu znovu za ním. Kdybych se rozhodnout měl, že za kým bych šel, půjdu znovu za ním. Opustím sítě a loď, když zavolá pojď, půjdu znovu za ním. V bludišti slibu, nabídek a volání mě znovu jímá jeho pozvání, tak tady jsem a stojím o tebe a mám tě rád. Je šance říci ano, nebo říci ne, má oči laskavé a upřímné, tak si sobě sám zas odpovím. Jsem tvé laskající ruce neviděl, proč jsem je druhým lidem záviděl, proč jsem v nich necítil tvé poselství o tom, jak máš mě rád. Je šance říci ano, nebo říci ne, slunce mé zhasne, nebo vysvitne, a tak si sobě sám zas odpovím. Je šance říci ano, nebo říci ne. Slunce mé zhasne, nebo vysvitne. A tak si sobě sám zas odpovím. Půjdu znovu za ním. Oh.
Tak a máme tady poslední písničku, která na vás čeká. Je to písnička, kterou si zaspíváte společně se mnou. Je to písnička strašně jednoduchá a inspiroval mě k ní moment, nebo takové prohlášení, které jsem někde četl, a to zní takhle. Je lépe než proklínat tmu, je zapálit aspoň jednu svíčku. Takže nemám ji tady, nemohu ji zapálit, ale vy můžete zapálit. Je to symbolická píseň, taková kultovní, je hodně známá, zpívá se i takhle, někdy u ohňů se zpívá. Takže bych se s váma zaspívat, abychom se dokázali v té těžké době, ve které žijeme, abychom si dokázali v té tmě zapálit světelka naděje a pomáhat jeden druhému. Člověk někdy potřebuje, abyste vy někomu posvítili, a někdy potřebujete, aby vám někdo posvítil. Takže to je písnička, která se jmenuje Stačí malý plamínek. A my vás naučíme refrén, jo? A vždycky se připojíte k tomu refrénu, jo? Ten refrén je takhle. Tak, ten refrén je takhle. Ten text je Stačí malý plamínek. Opakujeme. Stačí malý plamínek. Dále, stačí, aby plál a hřál. Dohromady to povíme. Stačí malý plamínek. Stačí, aby plál a hřál. A konec je, aby velký oheň zapálil, aby lidem teplo dal. Opakujeme druhou část. Aby velký oheň zapálil, aby lidem teplo dal. Výborně. Zkusíme jenom tu melodii trošičku, ale je to tak jednoduché, že se chytnete momentálně. Já věřím, že Češi jsou muzikanti, že co Čech, to muzikant. A ještě něco, ale to si nedovolím říct, jo? Tak. Stačí malý plamínek. Stačí, aby plál a hřál, aby velký oheň zapálil, aby lidem teplo dál. Teďka vy s tebou. Stačí malý plamínek. Stačí, aby plál a hřál, aby velký oheň zapálil, aby lidem teplo dal. Výborně. Tak když jsem to slyšel z těch internetových linek, jak jste zpívali, je to úžasné. Mám z toho radost. Tak a dám jí celou a přeji vám všem, ať se vám daří, ať prožíváte i v té těžké době příjemné chvíle. Chtěl bych poděkovat za pozvání, chtěl bych poděkovat svým kamarádům, kteří tady jsou se mnou. Tady vlevo je to inženýr Dalibor Zacio, z téhle basovou kytaru a bezprášcovku. A tady je další inženýr Libor Koloniční, který hraje elektrickou kytaru, akustickou kytaru a nádherně zpívá. To jste si určitě všimli. No a já jsem středoškolák jenom, jo, takže vám přeju hezký večer, snad někde nashledanou. Jo. Děkuji Pánu Bohu, že nám dal hlas, že jsme se toho dožili, že nejsme pozitivní COVID a že jsme vám mohli v této těžké situaci, kdy nemůžeme vystupovat live, aspoň, že jsme vám mohli zaspívat takhle a zahrát online. Takže písnička Stačí malý plamínek. Zapalujme svíčky, zapalujme světelka ve tmě, ať je mezi námi jasno a vidno. Stačí plamen jedné svíčky, které svítí v temnotách, abys nebyl nástroj hříčky,
kterou hraje tma a strach. Abys mohl s příma stát, necítit zimu a chlad, aby ti, co s tebou jdou, mohli také světlo mít. Stačí, stačí malý plamínek, stačí, aby plál a hřál, aby velký oheň zapálil, aby lidem teplo dál. Stačí, stačí malý plamínek, stačí, aby pál a hřál, aby velký oheň zapálil, aby lidem teplo dál. Jedno srdce, které hoří, které svítí stále víc, které prostě dětsky věří, že jednou skončí rup a líc. Může tam, kde zbyl jen dým, rozjítit žár teplem svým, světlo věčné lidem dát, aby měli pro co žít. Stačí, aby pála hřál, aby velký oheň zapálil, aby lidem teplo dál. Stačí, stačí malý plamínek, stačí, aby pála hřál, malý plamínek, stačí, aby pál a hřál, aby velký oheň zapálil, aby lidem teplo dál. Stačí, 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 aby pál teplo dál. Pánové, já vám chci poděkovat. Dalibore, Libore a samozřejmě Pavle, děkuju. Máte moc vzkazů krásných, poděkování za nádherný koncert. Co ta včelka? Bude to překvapení, že se můžou podívat na něco dalšího, nebo to ještě zahrajete? No tak, vzhledem k tomu, že jste nás tady pozvali, tak musíme udělat nějaký kompromis, že? Aha. Vzhledem k tomu, že jste nás tady pozvali, tak musíme udělat kompromis a musíme to zahrát. Jo? Dobře, tak já tady si počkám a poslechnu si to přímo z polia. Počkej, si to pohledím, a můžeš to s náma, Honziku, zahrát s náma. Dobře, já budu broukat. Tak broukej, jo. Takže písnička Včelka na přání diváků. Je to takové už jakoby, a pozdravuji Vlaštovky, jo, takové už jako, jo, naschle. Celý den pracuje na to, že jí bolí nožky, si nestěžuje. Včelka z mého kůlu sotva ráno vyletí, hledá jí to pro děti, nefňuká, že už toho má akorát okrk. Celý den
včelka z mého úlu. Když jí květy pokosí, vyletí už za rosy, nevzdá to a hledá jinde louku rozkvetlou. Celý den pracuje na to, že jí bolí nožky, si nestěžuje včelka z mého úlu. Nám všem mi za příklad dal pán Bůh a stvořitel král. Když slyším zvučení včel, na to, že jí bolí nožky, si nestěžuje včelka z mého úlu. Naschledanou. Ještě jednou děkujeme moc a sledujte naše facebookové stránky, protože už v úterý nás čeká velmi zajímavé zamyšlení od Jirky Klečky a samozřejmě další koncerty a zajímavé rozhovory. Takže děkujeme vám za vaši pozornost a přejeme vám krásný a požehnaný podvečer. A hlavně, tak jak jsem někde četl, nebuďte pozitivní na COVID, ale buďte pozitivní v životě. Takže ještě jednou naschledanou.